Před rokem jsem si zkusil v bruslí na beton sjet celou sjezdovku v klasických přeskáčích a na lyžích. Ale teď přichází malá změna. V roce 2019 tady mám tuhle nádheru. Horkou novinku, dámy a pánové, jmenuje se to Sled Dogs a je to prostě spojení klasických přeskáčů rovnou se skuznicí. Skvělý. Jsou to v podstatě takový sněžný brusle. No a proto jsem si, dámy a pánové, dnes vzal k ruce a pozval na posilu skvělého hokejistu, olympijského vítěze, mistra světa a skvělého bruslaře Martina Procházku. Čau, Martine. Ahoj. Co ty a lyže? Co vůbec hokejisti a lyže? Já jsem si vždycky myslel, že to mají zakázaný od trenéru, aby se náhodou nezranili. Kolikrát jsi v životě lyžoval? Málo, přiznám se. My to měli opravdu zakázaný. Na druhou stranu teďka já už mám klid, už nehraju, tak si to chci zkoušet. Já proto mám skvělou věc, protože spousta hokejistů a vůbec bruslařů se bojí vlastně na lyže, že jim překáže, jak jsou dlouhý a snowboard a svázaný nohy a tak, ale tohle, pozor, sněžný brusle, těšíš se? Těším se moc, protože jak říkáš, je pravda, že nám ty lyže trošku překážej a tak tady ty brusle sněžný si myslím, že budou pro nás úplně ideální. Dobře, my se jdeme převlíknout a jak nám to půjde, to uvidíte už za chvilku. Já naštěstí se můžu oblíkat takhle u auta, protože na to mám daný speciální nálepky. Prostě jsou to nové brusle, takže jako když jdete ze šatny na hokejových bruslích, taky máte takový ty speciální nálepky, tak my tady máme tyhle ty. Za chvilku si je sundám na sjezdovce. To je stadion tady v kopce, křivý to mají. Přátelé, jak vidíte, já jsem zapocený, co ty? Já taky, ale bylo to skvělý. Pojď to tvoje zhodnocení porovnání s klasickýma hokejovými bruslema. Porovnání s klasickýma hokejovými bruslema dá se říct úplně skoro stejný. Já se cítím výborně líp než na lyžích. Je tam úplně přirozený pohyb pro mě a koho už to nebaví na lyžích, tak ať to přijde vyzkoušet. No to senzačně, je to senzačně, teď je potřeba zapojit hry puk. Pak to přišlo. Pověstný Prochyho blafák do backendu. Jenom, že se na tom dá jezdit, ono se na tom dá hrát pravý hokej a zkoušeli jsme tady spolu, jak ta střela, tak ten blafák, něco se povede, něco ne. Ale opravdu se dá se s tím vyblbnout a je to skvělá zábava. Já si myslím, že proti tomuhle by nemohli mít nic ani trenéři hokejoví, který se bojí, že si jim hráči zraní na lyžích, protože si jim ty lyže motají. Tohle je hodně blízký hokej. Opravdu je to přirozený pohyb pro hokejistu, nemá s tím takové problémy jako na lyžích a myslím si, že žádný trenér by se nemusel bát, kdyby dal někdy hokejistům volno a mohli si takhle zahrát. Tak uvidíme, třeba je tohle budoucnost hokeje a vznikne nějaká nová hokejová disciplína, která se bude hrát na českých svazích.